Velikonoce jsou za dveřmi a jedním z mnoha míst, které budete moci navštívit a které připravují bohatý program, jsou i kláštery Český Krumlov. A já už tady vedle sebe mám programovou ředitelku Andreu Chuchlovou. Můžeme si tedy říct, co kláštery připravují? Velikonoce u nás startují už na květnou neděli, tedy 2. dubna, kdy se v zadní odpočinkové zahradě odehraje velkolepé představení hořických pašových her. Jedná se o unikátní představení, které má více jak 200letou tradici a podílejí se na něm dobrovolníci a obyvatelé Hořic. Doménou klášterů je program pro děti. Co připravujete o Velikonocích? Na Velký pátek 7. dubna připravujeme dobrodružné hledání pokladů, což je tradiční akce určená pro rodiny s dětmi a za doprovodu průvodce. Děti projdou celým klášterním areálem a budou odkrývat nejrůznější velikonoční tajemství a tradice. A samozřejmě na závěr na děti čeká poklad v podobě balíčku, takže určitě doporučuji všem dětem. Do klášterního kostela se vrátila tradice, kterou obnovili schwarzenbergští granátníci. Bude se konat i letos? Ano, jedná se o bdění u Božího hrobu. Tato akce se u nás koná tradičně a probíhá od 6 hodin večer do půlnoci. Návštěvníci si mohou přijít zarozímat a nasát magickou atmosféru kostela za svitu svíček. Další program potom následuje v neděli na Boží hod velikonoční. Můžeme si ho přiblížit? Půjde o velké velikonoční tvoření, kde se naše stálá interaktivní expozice promění v obrovský tvůrčí prostor, plný kreativních dílen. A v těch si budou moci návštěvníci vyrábět nejrůznější velikonoční dekorace. Samozřejmě nebude chybět ani výroba pomlásek, velikonočních kraslic a dalších velikonočních dekorací. Určitě bych chtěla pozvat všechny Krumlováky na vystoupení českokrumlovského folklorního souboru Jitřenka, který zatančí a zahraje na klášterním dvoře. A to v několika časech v průběhu celého dne. Když už jsme v klášterech, tak se pojďme říct něco o aktuálních výstavách. V 3+ galerii právě dobíhá výstava Štěpána Zavřela, která se naposledy otevře návštěvníkům 1. května. Co pak bude následovat po této výstavě Štěpána Zavřela? Po Štěpánovi Zavřelovi přivítáme do Českého Krumlova výstavu italského ilustrátora a grafika Maurizia Olivota. Tato výstava se otevře 20. května a spolu se sbírkou ilustrací pro děti bude prezentována zhruba půl roku. Velikonoce v Českém Krumlově budou opravdu bohaté. Program připravuje Městská knihovna, Muzeum fotoateliér Seidl nebo můžete zajít na koncerty do kostela svatého Víta. Kompletní program najdete na www.ckrumlov.info.